Přesně, pokračuje až do dnešních dnů v podobě letounu L-39 Skyfox. Je to strašně vidět, jak ty mantinely v tomhle oboru, který máme rádi, tak jsou v podstatě neidentifikovatelné, protože před chviličkou bunkadlo, teď asi proudová sílačka. Je to také dotažené, jo? Obrý má slovo. Když potom padla železná opona, tak se celá řada letounů L-39 Delfín dostala i třeba do Spojených států, kde se jedná o velice oblíbené sportovní a taky závodní stroje. Protože nejen tedy Delfín